Teď tady máme další případ motorkáře hazardéra. Rychlou jízdou po Praze ohrožoval sebe i okolí. A to když s překrytou značkou ujížděl policejní hlídce. Zastavil ho až náraz do policejního vozu. Statistiky jsou přitom děsivé. Jen za první polovinu července zemřelo na českých silnicích 11 motocyklistů. Desítky dalších se zranili. I proto se snaží stát i sami zranění motorkáři riskéry varovat. Každý 24. řidič motocyklu při nehodách umírá. Tohle je jedno z videí, které má varovat motorkáře před zběsilou jízdou. Jak můžete vidět i na našem webu TN.cz, některá z nich jsou hodně drastická. Podle odborníků má jít o léčbu šokem. Jeden motorkář dal policistům pořádně zabrat dnes ráno. Řidič motocyklu na pokyny k zastavení nereagoval, před policisty ujížděl. Při opětovné zastavování motocyklu došlo ke střetu se služebním vozidlem. Pak policisté zjistili, že jeho značka je zakrytá a navíc po domácku vyrobená. Nehoda se naštěstí obešla bez zranění. Takové štěstí ale před dvěma týdny neměl tento mladík. Zřejmě se chtěl trochu předvést přímo před kamerou. Desítky motorkářů, kteří měli někdy vážnou nehodu, se dnes sešli přímo před rehabilitačním centrem v Kladrubech. Chtěli jsme upozornit vůbec na tu stávající situaci, která dnes a denně je na silnicích. Máme dost klientů i bez motorkářů. V tento muž si vlastní vinou přerazil klíční kost a vážně poranil nohu. Jel jsem hodně rychle, chtěl jsem se předvíst a přetáhl jsem jeden skok a byl by jsem dopad. Jenže ne vždy jsou na vině motorkáři. Řidiči automobilů často nechápou, že na motorce je člověk mnohem zranitelnější. Tento muž tak přišel o ruku. Nedostal jsem přednost v jízdě, mě přehlídla paní. Mnohý milovník rychlých strojů se své vášně nechce vzdát ani po nehodě. A tak pokračuje třeba na čtyřkolce. Lenka Pastorčáková.